Posloucháte IKEM podcast. V lékárnách jsou farmaceutičtí asistenti ozubenými koledíky, kterým do sebe vše zapadá, říká host podcastu Alena Šindelářová, farmaceutická asistentka z oddělení Vídeje léčiv pro veřejnost IKEM a zároveň také předsedkyně České komory farmaceutických asistentů. Objasní nám, kdo farmaceutický asistent je a proč stojí takzvaně v první linii při poskytování zdravotní péče. Jsem Zuzana Panchártková a vítám vás u dalšího podcastu IKEM. Dobrý den. Dobrý den. Myslím, že bychom na začátek měli vysvětlit, jaký je rozdíl mezi farmaceutem a farmaceutickým asistentem. Jaký je rozdíl třeba ve vzdělání a pak v té náplni práce? Hlavní na první pohled patrný rozdíl je hned v lékárně při vstupu. Farmaceut vydává na recept a farmaceutický asistent naopak na recept vám nikdy nevydá. Další rozdíly už tak patrné na první pohled nejsou. Je to například v laboratoři, kam se veřejnost málo kdy dostane. Farmaceut se zabývá přípravou silně účinných látek, opiátů a v tomhle případě je farmaceutický asistentem jeho spolupracovníkem. Ovšem většinu přípravy v laboratoři zastane farmaceutický asistent samostatně. A takovou hlavní náplní vlastně v té lékárně je výdej bez receptu, kdy radí při samoléčbě pro oblast prevence různých chronických druhů onemocnění při nějaké speciální výživě. Tam je těžko popsatelné, co se u okénka volný prodej všechno děje. A samozřejmě, potom velká část se odehrává v zázemí těch lékáren. Je to příjem, objednávky, léčiv a doplňků stravy, kosmetiky, zdravotnických prostředků. Vlastně všechno, co se vepředu vydává, tak se nějakým způsobem do té lékárny musí dostat. Zcela samostatným odvětvím pro farmaceutického asistenta je vlastně oblast zdravotnických prostředků může vydávat vlastně na poukaz, e-poukaz i na žádanky. Přímo v naší lékárně na oddělení Vídeje pro veřejnost má ještě takovou speciální vlastně funkci, že pro urychlení odbavení ambulantních pacientů připravuje farmaceutům anonymně pro jednotlivé pacienty jejich léčiva, aby farmaceut už se pak mohl věnovat jenom samotné dispenzaci, což je výdej a vyprávění o užití těch jednotlivých léků pacientovi. A jaký je tedy rozdíl v tom vzdělání, když to vememe, jak se farmaceutický asistent uplatní na trhu práce? To kvalifikační vzdělání pro farmaceutické asistenty probíhá na vyšších odborných školách. To znamená, že to je vzdělávání pomaturitní. V současné době je v České republice 11 škol s tímto zaměřením, kde vlastně tam získá ten absolvent studia v pojmenování diplomovaný farmaceutický asistent. Je to studium plné náročných odborných předmětů, jako je farmakologie, farmakognozie, příprava léčiv, laboratorní technika, výdejní činnost. Je toho spoustu, ani to tady nejde úplně všechno vyjmenovat: chemie léčiv, analytická chemie, ale určitě to stojí za to, protože ten výběr, vlastně pracovišť, kde najde farmaceutický asistent uplatnění, je obrovský. A je velký nedostatek. To se týká dá se říct, všech zdravotnických oborů v současné době a farmaceutický asistent není výjimkou. Takže je potřeba říct, že školy čekají na uchazeče a dejme tomu zaměstnání a pracoviště, kde potom zakotví, ten absolvent si, si může zvolit podle svého naturelu, jestli to bude malá nebo velká lékárna nebo nějaké z jiných pracovišť. Vlastně všechny informace, které chce uchazeč vlastně vědět o tom, co se odehrává v praxi a jakým způsobem probíhá a kde to studium, tak si najde zcela jednoduše na webových stránkách www.farmaceutickýasistent.cz a tam vlastně všechny školy se prezentují. Když to trošku popíšeme do hloubky, kde všude může uchazeč najít to uplatnění, vy jste říkala, že je velká a malá lékárna, jak si to máme představit? Farmaceutický asistent může pracovat v nemocniční lékárně ve velkém kolektivu, kde jsou různá specializovaná oddělení a nebo naopak v nějaké řetězcové lékárně a nebo v lékárnách opravdu malého typu, kde můžou být jenom dva zaměstnanci. Takovým opravdu rodinným druhem lékárny pak bývají lékárny na malých městech, na vesnicích, kde se všichni znají a ta práce rozhodně tím neznamená, že je nudná a stereotypní každá ta práce farmaceutického asistenta, pokud zakotví v lékárně, má svá pro a proti a právě, že si může každý vybrat, jestli je extrovert, introvert, kde vlastně se uplatní. Dál to můžou být kosmetické firmy, výrobny vlastně léčiv, analytické laboratoře, kontrolní laboratoře, může se věnovat auditní činnosti, může vzdělávat, může být v prodejnách zdravotních potřeb, může se zúčastnit v nějakých i legislativních procesů jako administrátor v nějakých svých oblastech, které jsou mu vlastně blízké nebo v jakých je vzdělán. Může se realizovat ve fitoterapii, alternativních odvětvích vlastně léčení, v homeopatii, může být v součástí týmů, které se zabývají farmakologistikou, kde se řeší vlastně to léčiv jednotlivými zdravotnickými zařízeními, a kde vlastně potom dochází k různým úsporám a vůbec takovému jako dneska asi zajímavému hledisku na vlastně tu oblast lékárenství a oblast léčiv. Takže těch možností je opravdu hodně. Proč byste vy si vybrala zrovna nemocniční lékárnu? Já jsem poznala nejenom lékárny s pohotovostním režimem, které opravdu měly otevřeno 24 hodin, ale právě i malou lékárnu, kde jsem pracovala já a šéf a opravdu jsme se dobře znali s těmi vlastně klienty, kteří k nám chodili. A, a vlastně to, že jsem tady nakonec v IKEMu, tak to je spíš jako, že to mám opravdu blízko. Znám to tady, de facto jsem se jsem narodila, protože moje maminka tady pracovala, takže pak to byla taková jasná, jasná volba. A právě jak jsem říkala, tak ta nemocniční lékárna má většinou větší škálu těch odborných pracovišť a já jsem za tu dobu, co tady pracuju, jich mohla poznat několik, takže ta práce pro mě určitě nezůstala nějaká nudná nebo jednotvárná, vždycky mám co objevovat a ta práce mě pořád moc baví. Proč se říká, že stojíte v takzvané první linii? Když někoho něco trápí, takzvaně triviálního, tak přijde jako v první volbě do lékárny. Nepůjde si sednout k praktickému lékaři, aby mu vyprávěl o tom, že má teplotu. Takže uh, řekla bych, že do lékárny snad přišel opravdu ve svém životě každý s nějakou prozbou. A na tom farmaceutickém asistentovi je tedy, aby nejenom schytal všechny ty bacily, se kterými tam lidé přijdou, tak. Uh, i to, aby dokázal posoudit, jestli ten problém, se kterým ten klient přichází, tak jestli je opravdu na samoléčbu a zvládne to doma, anebo jestli je potřeba mu vhodným způsobem říct, že tohle už opravdu na doma není a že je potřeba, aby si nějakého specialistu našel. I to patří mezi vlastně odborné kompetence toho farmaceutického asistenta, aby si nemyslel, že je spasitel všeho, ale znal právě tu míru únosnosti a bezpečí vlastně. Můžete nám tedy popsat, jak může vypadat takový typický den farmaceutického asistenta. Vím, že tady asi v nemocniční lékárně je to možná trošku netypické, že vlastně se možná střídáte trošku v těch pracích. Když budu mluvit o oddělení, kde teď pracuji posledních několik let, tak vlastně dá se říct, že to je taková obdoba běžné veřejné lékárny, že vlastně ráno se zahajuje příjmem zboží, kdy vlastně distribuce po předchozích dnech, kdy předchozí den proběhla objednávka, tak zaváží vlastně, u nás je to od půl sedmé, takže zaváží prostě bedny a kartony se zbožím. A tam ve spolupráci se sanitářkami vlastně to zboží se přebírá a vlastně musíme zkontrolovat veškeré zboží, které k nám přijde. To znamená, že de facto každá krabička projde rukou někoho, kdo ji zkontroluje. A je jedno, jestli těch krabiček přišly dvě, tři, anebo jestli jich je dvěstě. Prostě na každou krabičku se někdo podívá. A je to z toho důvodu, může se to zdát prostě zbytečností, zvlášť je to třeba opravdu karton nějakých léčiv, která se vydávají u nás jako ve velké množství. Ale i malá chyba při tom příjmu na začátku může pak způsobit velké problémy u toho výdeje. A primárním cílem prostě lékárny je odbavit ty pacienty naše a klienty rychle a s dostatečnými informacemi pro ně, které se týkají právě užívání těch léčiv a pokud se tam stane nějaký zádrhel, že ta krabička zrovna nefunguje, jí ten uh, pověstný FMD kód, tak uh, se všechno zdržuje a fronta se prodlužuje a to nechce nikdo. Takže to je den, kdy musíme přijmout zboží a nakrmit uh, všechny šuplíky a všechny police od toho výdeje na recept až po volný prodej. Chodí k nám i speciální léčiva uh, ve speciálním režimu výdeje, uh, je to velice individuální. A pak, jak jste říkala, tak uh, se střídáme právě, aby třeba ten výdej bez receptu pro ty farmaceutické asistenty uh, byl takový jako... Uh, k nezapomenutí, protože kdyby někdo žil celou svoji profesní kariéru jenom někde ve, v, v, na nějakém uzavřeném oddělení, mohlo by se mu pak stát, že ztratí kontakt vlastně s tím klientem a s tou veřejnou částí a to by byla škoda. A naopak zase farmaceutičtí asistenti chodí pracovat do laboratoře a nebo připravovat na ty žádanky. Je v tom výhoda i určité zastupitelnosti, když potom dochází k nějakým personálním krizím, tak je určitě v fajn, že se dokážeme, dokážeme vystřídat. Takže ten den je naplněný vlastně přerovnáváním a přesouváním krabiček, přípravou pro ty pacienty, jak jsem říkala, ale jednáním vlastně s firmami. Občas se nám podaří i vsunout tam nějaké, nějaké vzdělávací semináře interní, takže určitě ta, ten den vám uteče velice rychle. Když se ještě vrátím k té komunikaci s klientem nebo s pacientem, tak já jsem koukala, že heslem jednoho z minulých mezinárodních dnů farmaceutických asistentů bylo heslo nebo moto: V lékárně má každá otázka svůj smysl. Je to pravda? Vlastně my už jsme se bavili o tom, že vlastně ta komunikace s tím pacientem nebo klientem, který přijde do lékárny, je velmi důležitá, ale co znamená tohle, že každá otázka má svůj smysl? Ten rok, kdy jsme oslavili právě Mezinárodní den farmaceutických asistentů a techniků, právě tímto motem jsme se chtěli zabývat výrazněji samoléčbou. Právě tím výdejem bez receptu, kde jsme opravdu sledovali, jak je důležité tomu klientovi v krátké chvíli vlastně všechno říct, co je potřeba. Pokud Přijdete s receptem k výdej na recept a farmaceut vám vydává léčivo, tak se dá říct, že v tu chvíli už má vzkaz od lékaře a že už ví, co vám je. Takže ta práce je pro něj v tomto směru jednodušší, protože pak už nemá důvod dávat pacientovi, který má například diabetes, protože mu vydává inzulín, nějaké doplňky stravy nebo další volně prodejná léčiva, která pro něj nejsou vhodná. Když to tohle, to farmaceutický asistent neví. U nás v nemocniční lékárně říkám, že my to máme jednodušší, protože k nám dorazí případně s taškou, kde ta léčiva má, takže opravdu to můžeme vidět. Ale na malé lékárně, když někoho prostě přepadne právě chřipka, nějaké nachlazení a teplota, a vlastně vyšle svého rodinného příslušníka do lékárny, ať mu něco na tu teplotu koupí. Tak může se stát velký problém, pokud ten pacient bude chronický. Bude to třeba náš pacient, i kemu po transplantaci, a ten rodinný příslušník to v té lékárně vlastně nebude mít možnost komunikovat. Tak tam by mohlo dojít opravdu k závažným problémům potom při té domácí léčbě. To znamená, že ty otázky opravdu klademe my a ten pacient by to měl přijmout nebo klient s trpělivostí, že opravdu to potřebujeme vědět, že to není, že bychom byli zvědaví, nemístně nebo ho chtěli zdržovat, ale že krátkými, rychlými otázkami, pro koho je ten přípravek, který si přišel koupit. A je jedno, jestli je to čaj, protože víme, že i třezalka může udělat pěknou paseku, anebo jestli je to právě nějaký paracetamol na teplotu, tak potřebujeme vědět, pro koho to opravdu je, abychom dokázali zabránit nějakým dalším problémům. A za Praxi uh, jsem toho byla svědkem opravdu nesčetněkrát, jak moc je to důležité. Tak jsme chtěli veřejnosti vlastně ukázat, že pokud si jde někdo koupit boty, Zvlášť dámy, tak jsou ochotné v obchodě strávit klidně půl hodiny, budou si jich zkoušet několikery a jenom jestli jsou pěkné a jak vysoký mají podpatek a nepřijde jim to zvláštní. Ale kolikrát se stane, že když přijde člověk do lékárny a vlastně řeší svůj zdravotní problém, tak mu pět minut přijde dlouho a už je netrpělivý. Takže, aby si to lidé uvědomili, že v tomhle případě opravdu zacházejí se svým zdravím. To je jeden směr vlastně těch otázek a současně vlastně můžeme říct, že ten pacient, klient by se neměl bát položit jakoukoliv otázku, která mu není jasná v souvislosti s tím, co přišel řešit, protože nic není trapné. Takže je vždycky lepší se raději zeptat a dostat odpověď, která se nám může zdát triviální, ale pokud by se nezeptal, může se trápit. A zase vím, že často i sama třeba podle sebe, když přijdu k lékaři, tak na spoustu dotazů zapomenu. Nedoptám se tam, je mi to trapný. Spousta lidí i na tom výdeji bez receptu řekne, jo, já to vím, jak to užívat, nic mi tam nepište. A vlastně neví, a až teprve od u te, u toho volného prodeje výdeje bez receptu se může otevřít prostor pro takovou jako diskuzi, co si vlastně nesete a skutečně je to pro vás vhodné. Zeptal se vás někdo na to, co s tím vlastně budete dělat. Takže může se vám stát, že tomu člověku spoustu věcí rozmluvíte a vlastně mu nic neprodáte, anebo naopak mu doporučíte něco úplně jiného. A k tomu jsou ty otázky. A když nastíníme trošku ty černé scénáře, co opravdu se může stát, kdyby pacient nebo tedy klient dostal něco, třeba co se spolu nesmí brát, nebo co by mu přitížilo, jestli jako dokážete ilustrovat, co by to mohlo způsobit? Kdyby zkrátka vy jste nezakročili, nebo pacient by neřekl všechno? Já jsem takový člověk příběhu. Já vždycky řeknu nějaký příběh a na tom se asi nejlépe ilustruje, co se, co se může stát. A snažím se vždycky těm pacientům to i říct opravdu jednoduše, aby se nad tím měli možnost uh, zamyslet. Uh, můžeme si říct například uh, tři takové jako jednodušší příklady. Přišla babička, že potřebuje něco na pozbuzení chuti k jídlu pro svého dvouletého vnoučka, že prostě nejí, nemrá se jídle. A když to prostě zkrátím, tak jsme došli k závěru, že vlastně respektive. Zeptala jsem se, jestli náhodou se nenarodil sourozenec, a babička řekla: Ano, jak jste to poznala? protože to dítě prostě tím, že odmítá teď níst, tak to není, že by bylo neduživé a potřebovalo nějaké syrupy na pozbuzení k jídlu, ale potřebuje pozornost. Takže opravdu babička dostala spíš uh, psychologickou podporu a rady, jak uh, teda se chovat v situaci této, než aby si odnesla nějaké syrupy, které pravděpodobně neuškodí, ale zbytečně můžou nějakým způsobem prohloubit ten problém. Uh, dalším takovým spíš jako už varovnějším příkladem je uh, přímo z mého okolí. Případ předávkování paracetamolem, kde jeden, jeden můj známý, opravdu uh, muž v věku kolem 50, takže žádný nemocný stařeček, uh, si v dobré své víře nadávkoval paracetamol od různých výrobců pod různými názvy, v čajové formě, rozpustné formě, tabletové formě, nadspal to do sebe a opravdu skončil pět dní v komatu se selháním jater. Naštěstí se z toho dostal, ale nebylo to nic příjemného pro rodinu. Myslím si, že uh, i tak uh, málo kdo vás opravdu poslouchá uh, u toho výdeje, aby opravdu si uvědomil, protože věci, které se dneska prodávají, bohužel i na benzínových pumpách, tak a v drogériích, tak obsahují účinné látky, které vás můžou v tomto nebezpečné množství závažně poškodit. A tam už není vůbec nikdo, kdo by vás předtím opravdu varoval. Takže jakoukoliv cestu si tohle toho typu najít. A pak často. Um, poslouchám třeba od svých kolegyn z jiných lékáren, no jo, vy tam máte ty Nobel pacienty, ale co my, že jo, k nám nikdo takhle nezabloudí. Ale já říkám, každý někde bydlí, každý transplantovaný někde bydlí, každý diabetik někde bydlí a pokud vy právě na těch malých lékárnách se nezeptáte, tak tam to bude problém, protože konkrétně třeba já jsem měla případ uh, příbuzného, který přišel řešit průjem a věděl konkrétně, že chce uh, živočišný uhlí a paralén a teprve vlastně do ptání my jsme došli k tomu, že to je člověk čerstvě po transplantaci a ten by určitě neměl bez hlavě takovéto případy prostě řešit těmito preparáty, aniž by se poradil se svým ošetřujícím lékařem. Takže vždycky má cenu se na vteřinku zastavit a tomu člověku to opravdu nějakým třeba i vtipným způsobem prostě říct, že Tohle už není úplně jednoduché. Dá se třeba odhalit právě diabetes druhého typu, který probíhá. A už se mi taky stalo, že takové jako jemné doporučení na kontrolu cukru při nejbližší návštěvě praktického lékaře, že ti lidé mi pak přišli říct, že opravdu díky tomu, že jsme vysledovali, že v předchozích těch způsobech samoléčby tam nebylo něco v pořádku, tak jsme si řekli, že už by bylo potřeba to řešit a že to tak opravdu se stalo. Takže to je právě ta lékárna, to je to místo první linie, kde se nejedná jenom o tu chřipku, ale právě, jak už jsem říkala, ta oblast prevence. Těm lidem připomínat, že mají o své zdraví dbát, že tady ta možnost je a že je fajn se o sebe starat a brát různé vitamíny a doplňky stravy, ale že v některých případech je lepší se svěřit tomu lékaři a nepodcenit svoje obtíže. Když to uzavřeme, máte nakonec nějaké rady a tipy pro někoho, kdo přemýšlí, že by právě do této profese vstoupil, kdo přemýšlí o tom, že by se stal farmaceutickým asistentem? Myslím si, že jsme taková trošičku skovaná profese, protože když někdo vejde do lékárny, tak jasně ví, že je tam lékárník, to tak prostě v lékárně lékárníka najdeme. Ale právě ta další oblast, ať je to třeba prodejna zdravotních potřeb nebo ta spousta, co jsem jmenovala, tak tam už toho farmaceutického asistenta třeba nedokáže najít, že by tam mohl být. A hlavně ani neví, že to jsme právě farmaceutičtí asistenti, že máme vlastní obor uh, a že se ho lze najít a vystudovat. Uh, my vlastně máme vlastní činnosti, vlastní kompetence v té lékárně, působíme uh, v samostatných oblastech, takže uh, laicky řečeno nelezeme si z lékárníky do zelí, jsme, jsme prostě spolupracovníky. Já ráda říkám, že farmaceut je mozek lékárny a farmaceutický asistent jeho srdce. A to prostě k organismu, aby dobře fungoval, patří oboje, to se nedá nic dělat. A ta práce je opravdu, bych řekla, vhodná pro každého, kdo má nějakou prostě náklonost ke zdravotnictví. Mně se na mojí práci líbí to, že jsem dost blízko pacientům, a můžu s nimi vlastně prožívat jejich, jejich příběhy, což se vám opravdu, když jste na nějakém místě delší dobu vstává, tak. Ale současně jsem dostatečně daleko, že nejsem u toho jeho lůžka a nemám až tak třeba dramatickou nutnost, zodpovědnost, rozhodování, jako třeba zdravotnický záchranář. Takže v tom je ta práce prostě skvělá a stojí za to si o tom něco přečíst a říct si. Není to třeba pro mě, můžu být vědec, který se rád zabývá nějakým výzkumem a i tam může být farmaceutický asistent. Nezmínila jsem třeba oblast radiofarma, která teď zažívá obrovský boom a tam je právě farmaceutický asistent, tam má svoje specializační vzdělávání jako v radiofarmacích, takže... Uh, dá se říct, že můžeme toho člověka provázet na každém kroku od narození až k jeho konci života, což je taky pravda, protože chodí do lékany těhotné maminky a i ti, kteří už řeší vlastně ten závěr svého života. Takže je to prostě pro mě práce, která téměř nemá konkurenci. Já vám moc krát děkuji za rozhovor, mějte se hezky, naslyšenou. Děkuji, nashledanou. IKEM Podcast